Khan Maker. Je jednou z mnoha Khan Makerů, kteří jsou zrozeni singularitou. Kolektivním vědomím Makerů, kteří jsou předurčeni vést rasu Makerů, dokud se nenarodí další Khan. Singularita, která obsahuje vědomá data duše každého velkého Makera, který kdy žil a zemřel, zpracovává a zpřesňuje tato data jako prostředek selektivní evoluce. Jako hierarcha, vědomé neurální matrice, ke které je každý Maker připojen, jako úlová mysl, je pro Makera fyzicky nemožné odmítnout kolektivní řád sdíleného vědomí a neposlechnout Khana. Tento systém fungoval bezchybně od stvoření Urdaku až do zmizení otce, předka rasy Makerů, což způsobil Maker známý jako Seraphim. Bez otce nejsou Makerové schopni vytvořit nástupce khánské linie, což umožňuje současné Khan Maker vládnout Urdaku bez omezení. Khan Maker vedla svou rasu při šíření svého vlivu a nadvlády napříč známým vesmírem. Mezi rasami, které konvertovaly, aby sloužily jejich vědci, jsou Argentas a Argent D'Nur. Navzdory tomu, že Khan Maker ovládala rozsáhlou říši, bála se, že její vláda bude ohrožena vyvoleným, který ukončí Makery. Za tímto účelem Khan Maker vzala prvek temného lorda, který byl uchován otcem v horách Enkremu, a použila jej k napájení Divinity Machine k testování válečníků Sentinelu z Argent D'Nur, aby našli a zničili tuto skrytou hrozbu. Argentě bylo falešně řečeno, aby věřili, že Divinity Machine je měla očistit od nečistot. Jejíž vlivem bylo ale mnoho Sentinelů dohnáno k šílenství a jejich duše byly zničeny. Neuvědomujíc si to, byla Khan Maker zmanipulována vlivem temného lorda, aby nevědomky uvrhla svou rasu do nevyhnutelné záhuby. Za vlády krále Novika přišel do Argent D'Nur cizinec známý později jako Doomslayer a byl souzen v Koloseu. Khan Maker byla pobouřena Slayerem a jeho blouzněním o démonech, ve kterých ho nechala přivést před sebe, a nařídila svým přisluhovačům, aby se naučili jeho jazyk, protože chtěla vědět více o zemích, bytostech a temném místě, které byly neznámé pro ní a její národ. Příchod Doomslayera vedl ke kontaktu Makerů s démonickými legiemi pekla, když napadli Argent D'Nur a způsobili vypuknutí nesvatých válek. Khan Maker se zajímala o pekelnou esenci démonů a požehnala řádu Deagů, aby esenci studovali. Nakonec jejich výzkum dospěl k závěru, že démonická energie má neomezený potenciál způsobit revoluci ve vojenské vědě a průmyslovém léčení, což zahrnuje prevenci přeměny, které se Makerové obávali. Khan Maker poté přikázala Argentě, aby obsadili území pekla a sklidili esenci poté, co zde řád Deagů vybudovali obrovské továrny, aby shromáždili esenci pro další vývoj, který by spojil energii Wraithů a esenci pekla. A vznikla tak energie Argent. Khan Maker byla znepokojená neočekávaným vzestupem Doomslayera, který byl požehnán nevídanými schopnostmi od Samura Makera pomocí Divinity Machine, což je čin, ke kterému nedala Khan Maker svolení. Khan Maker však viděla příležitost, jak těžit z podpory Slayera mezi masami a využít jej k vydláždění cesty k získání více esence. Jak válka proti peklu pokračovala, Khan Maker později našla vhodný způsob, jak získat více esence. Khan Maker uzavřela tajnou dohodu s temným pánem prvního pekelného věku. Sklízet proud energie Argent z pekla do Urdaku, výměnou za poskytnutí přístupu démonům do všech světů, které byly pod jejím vlivem. Khan Maker ospravedlnila bezpočet obětovaných smrtelných duší jako jediný způsob, jak prodloužit přežití její rasy. Ona a její následovníci pomáhali démonům se zpracováním smrtelných ras na energii Argent. Pomocí otrocké práce postavili věže duší v Nekravolu, aby urychlili efektivitu výroby energie Argent, zatímco zajatci byli mučeni, dokud v nich nezůstal ani kousek lidskosti, čímž se získávaly duše a prázdná těla oběti byla přeměněna na démona. Zákeřné spiknutí Khan Maker bylo později odhaleno Night Sentinely, což vedlo k občanské válce na Argent D'Nur mezi těmi, kteří zůstali indoktrinováni a loajální k Makerům, a ostatními, kteří byli proti Makerům. Válka skončila rozdrcením opozice s radou v řadách Night Sentinelů, když nepřátelé Khan Maker zůstali rozptýleni v pekle, kde padli proti nekonečné démonické hordě pekla. Jediným přeživším z Night Sentinelů byl však Doomslayer, který zůstal překvapivě nezlomný a neporazitelný proti peklu.
Po zničení studny, neomezeného zdroje energie Argent vybudované z duší elementálních Wraithů, se Khanmaker snažila obnovit zásoby duší, což jí donutilo zorganizovat pekelnou invazi na Zemi. Lidstvo označila za nehodné a jejich svět začal být sklízen pro tvorbu energie Argent. Pověřila pekelné kněze, Deak Grava, Ranaka a Niloxe, aby dohlédli na invazi. Jejímu plánu se brzy postavil Doomslayer, který byl odhodlán potlačit invazi zabitím pekelných knězů a tím ohrozit budoucnost Makerů. Když Slayer eliminoval Niloxe, Khanmaker teleportovala 2 zbývající kněze na neznámá místa a varovala ho, aby nezasahoval, tvrdíc, že invaze je šancí lidstva činit pokání, posloužit Makerům. To díky němu se dozvěděli o existenci pekla. Slayer ale její slova ignoroval. Poté, co Slayer zabil Ranaka, Khanmaker přesunula Grava na Sentinel Prime, než ho znovu varovala formou přenosu, že jeho zásah nenaruší její práci. Slayerovi se však brzy podařilo dosáhnout Sentinel Prime s pomocí doktora Samuela Haydena. Khanmaker se opakovaně pokoušela Slayera odradit a ospravedlňovala její činy ohledně energie Argent jako nutnost zachránit svůj lid za cenu mnoha životů. Nabídla také Doomslayerovi šanci vrátit se do svého původního světa a obnovit to, co mu démoni vzali výměnou za to, že se vzdá své mise. Slayer však zůstal neovlivněn a pokračoval v zabíjení posledního pekelného kněze. Khanmaker, rozhněvaná Slayerovými činy, se ho pokoušela zastavit tak, že na dálku vypnula pevnost zkázy a uvěznila ho tam. Khanmaker se pak rozhodla pokračovat ve svých plánech tím, že vzkřísí Icon of Sin, aby pohltila Zemi, a zároveň tvrdila, že vinen je Doomslayer, který donutil zakročit a tak způsobil vyhnutí lidstva. Khanmaker však nepředvídala, že Slayer použije Crucible k obnovení kontroly nad pevností. Když Khanmaker připravovala obřad k probuzení Icon of Sin v Urdaku, Slayer dorazil k rituálu. Khanmaker, protože jeho přítomnost jí nerozhodila, věřila, že nemůže zastavit proces. K jejímu zděšení použil Slayer speciální dýku, kterou mu dal zrádce, aby zničil srdce ikony, které uchovávalo její lidskost a umožňovalo by Khanmaker ovládat démona. S probuzenou Icon of Sin v Urdaku a osvobozenou od kontroly Makerů bylo způsobeno, že pečeť blokující přístup pekla na Urdak byla rozbita a démoni mohli napadnout Urdak, kdysi svaté místo odsouzeno ke zkáze. Khanmaker konfrontovala Slayera, rozhněvaná tím, co udělal, než s ním začala bojovat. Nakonec jí Doomslayer zabil. Umírajícím dechem tvrdila, že Slayer ohrozil celé tvorstvo. Když umřela, koule života na její hrudi vystoupila k obloze a vybouchla, čímž vytvořila bouři. Po její smrti byl slyšet tajemný hlas, který křičel vzteky. Tak toto byl celý příběh Khanmaker. Jinak díky moc za sledování, za podporu ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory v podobě Patreonu, YouTube členství nebo donateu. Vpravo nahoře budete mít kartu k playlistu zahrnující videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info o dalších videích, streamech a dalších zajímavých věciček. Ještě jednou díky moc, že mě sledujete, uvidíme se u dalších lore videí, teorií nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká. Teď už speciální poděkování patronům na Patreonu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.